Hostitelem Křištofa Zanusího byl Ústav slavistiky a Ústav divadelní a filmové vědy Masarykovy univerzity. Režisér je znám jako tvůrce intelektuálně, filozoficky a eticky laděných filmů, například Struktura krystalu, Ochranné zbarvení, Rok klidného slunce či Dotek ruky, ale také celovečerního portrétu papeže Jana Pavla II., nazvaný Z daleké země. Zanussi přednášel na téma proměny kultury v epoše audiovizuální komunikace a následně setrval v hodinové besedě. Režisér se vyjádřil proti amerikanizaci filmové kultury. Řekl, že evropská kinematografie je ve své pochmurnosti divácky zatím nezajímavá. Američané naopak točí taková díla, která chtějí lidé vidět. V současné době postihlo český film to, co celou řadu jiných malých kinematografií. To znamená, že nemá dostatek peněz a musí spolupracovat s jinými zeměmi. Tím hrozí, že buď zůstane svá a nebude známá a ani dobrá, nebo se přizpůsobí a už to nebude národní kinematografie. Totéž, co platí o Maďarsku a Polsku, platí stejně o české filmové tvorbě. Režisér má podle svých slov velice dobrý vztah k české kultuře, neboť se domnívá, že naše země jsou si v mnoha směrech blízké. Negativně zaměření, že